Já jsem jedinečná. Nemůžu všechno stejně. Já jsem jedinečná, já vím. Ty fuj. To je, když se rozmásla v tom. Později, jak vycvičíš za blondýny, Blondýny za půl, dělej. Lukáši. Já tě namaluju sama. Já tě namaluju. Ty jsi dal fotko. Chyťte si ho. Ještě Anetku. Lukáš, že já tam pro tebe skočím. A přineste si ho sem. Přineste si ho. Jak dělám, no. To můžou mít jenom blondýny. Ježišmarja. Anetko! Hele, udělej mi to taky tak jako jemu. Udělej mi to taky, ne? Ale